Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího dílu a dneska je tu opět další čas ze hry Mortal Kombat 11. Každopádně my si dáme opět nějaký ten fight. Takže dnes bych si dal asi momentálně Skorpiona, za což hraju nejčastěji. A proti počítači si dáme opět asi randomáka, takže uvidíme, co nám to vybere. Jo, tak dva škorpioni. OK, tak tohle bude duel škorpion versus škorpion. Proč ne? Ano, opět točím Mortal Kombat po ránu, takže jsem po ránu svěží, takže dva škorpioni, to není vůbec zlý. To není vůbec zlý. Tak a my jdeme na fight, přátelé. Nejsem moc rozehraný, ale mělo by to, doufám, jít v pohodě. Vedle. Teď já, jo? Bum. Řízi, řízi. Se ti to líbí teď, no? Přitáhnout hákem a mrtvej, kámo. Easy, úplně. Jak mi to jde po ránu, lidi, no? Ty se mě přitáhl hákem, to ti nějak moc nevyšlo. Tohle ti vůbec nevyšlo, kamaráde. Tak tohle mu docela vyšlo, ale já ho můžu jednoduše zabít a to znamená, a to takhle třeba. On použil fatalitku, kámo. Jaj, to jsem nečekal třeba, že to použije. Nevadí, ale furt stále žiju, já bohužel nemám fatalitku, takže zkusím umlátit, mám fatalitu. Yes! A mám to, má výhra je má. Do očí, jak se ti to líbí, kamaráde? Ochu, já jsem absolutní gold gamer po ránu, když hraju Mortal Kombat. Kombat! Round 2. Tak jo, pojď. Bum. Nazdar. Nazdar. Jak se ti to líbí? Ale mám pro tebe malý překvápko. No, vidíš to. Teď se tě grebnu, tak negrebnu, nevadí, v pohodě, buď v klidu, hlavně v pohodě. Další. To je dokonce let. Aha. Vedle. Teď se tě grebnu. Ty krása, ten škorpík je tak dobrý. Oh yeah. Jaký má finish him? Doprava, dolů, dolů, x-ko. Jo, nefunguje mi to, v pohodě. Ale vyhráli jsme, takže škorpík jako potahal docela. Dáme si další zápas, přátelé. Dáme si, já jsem nechtěl znovu. Moment, tak já nechci, já chci si vzít jinýho fightera, lidi. Tentokrát bych zkusil, Baraku jsem myslím měl, ne? Měl. Zkusíme Dvorah, tak schválně. Zkusíme Dvorah, co umí. A proti randomákovi. Jo, tak proti Raidnovi. Tak tohle bude velice zajímavý. Myslím, že postava Raiden háže takový blesky. Nevím, ale jako škorpík proti škorpíkovi docela snadný fight, jako nechci jim říkat, ale jako easy. Mortal Kombat 1 natočím, takže se máte na co těšit. Tak a my jdeme na fight. Tady ta mapa je celkem dobrá. Počkej, co ona umí? Jo, tak asi nic neumí, když mě tady zabíjí ten Raiden. Aha, tak něco umí. Výborně. Vedle. Tak to ti moc nevyšlo. Bum. Ohoho. Ona umí takhle se přitáhnout, prostě udělat píchy a hotovo. Těma chapadlama ho nabere, kámo. Jak Kung Fu Panda. Kamo, mě to dneska jde a to hraju po ránu Mortal Kombat. Když se dím, že mi to takhle jde. On chtěl dát fatalitku. Nějak ti to nevyšlo, viď? No hezky ho pobli tady těma bossama nebo co to je, kámo. Nice. Tak výborně, druhý kolo, výborně, to jde pěkně, vedle. Chci se trošku snažit, hele, hodím tě tady malý dáreček. Tak to ti moc nevyšlo, tak já tě zase grebnu a trošku tě tady pobliju, výborně. Užij si to, příteli. Tak, já tady pěkně docela sekíruju teď. On má fatalitku, ale on ju nepoužije, kámo. No jasný, kámo. Finish him, takže opět finish.
Doprava, doleva, doprava, Ačko. Doprava, doleva, doprava, Ačko. Doleva, doprava... Kámo! Doprava, doleva, doprava, Ačko. Doprava, doleva, doprava, Ačko. Výborně. Fatalitka. Jo, poblího, no. Dobrý nápad. Co mu udělala, kámo? On zezelenal. Jo, vyrvá tomu mozek z hlavy, tak to je docela kvalitní. Really, nigga? Dáme ještě jeden zápas. Dáme poslední zápas, takže ještě bych dal jeden. Takže teďka bych si vzal asi, víte co, já zkusím si vzít random postavu. Kotal Kahn, naproti random postavě. Kitana. Dobře. Proč ne? Uvidíme, jak to půjde. Opět dáme random mapu a poslední fight a pro dnešek bych to asi ukončil. Bych to ještě stihl co nejrychleji upravit, vydat se stříhat, takže ať máte nálož Mortal Kombatu. Tak a my jdeme na první kolo, takže opět Řízi. Jo, takže asi Řízi nebude, no. Dobrý. V pohodě, mám čas. Co? Jak se tomu obránila, kámo? Tak asi už moc ne, no. Aha. Skvělý, tak tohle bylo docela dobrý. Já jsem jí kopl, kámo, jak Kung Fu Panda. Ho, to ti nějak nevyšlo, holčičko. Se bráníš, jo? To ti nějak nepomůže, víš? Protože já jsem... Absolutní řízi, holčičko, víš? Na mě nemáš. Prostě. Ona má kritikál, já ji můžu zasáhnout už. Kámo, chcípni už. Nice. Takže, druhý kolo. Jako na médium musím říct, že mi to jde celkem pěkně. Co? To ani nevím, že jsem použil tlačítko LB na ovladači. Tf. Zajímavé. Aha. Já se tě grebnu, tak negrebnu. Kámo, já jsem chtěl zkusit kombo. Tak takhle tě taky uříznu jednou v životě, v reálu. Cože? No jistě. Pojď. Jo, tyhle ty komba tě moc nevychází. Pojď. Jak jste mi grebnul, ona to chtěla použít. Hochu, já jsem absolutní master. Jak to taky použít tohle fatalitku? Tak teď se nějak rozjela. Holčičko. No ale brzo ti to nevyjde. Co? Ona použila fatalitku. No to ne. Jo, hezky ho. Propíchni hrudník, ano. Do hlavičky. A do hlavy. Bylo geniální, pojď no, no tak na mě nemáš, víš, na mě už nemáš. Ta motorovka, hej, ta motorovka vůbec nefungovala, třeba, co, já mám fatalitku, yes, mě vyšla fatalitka, hell yeah, do hlavy, ano, sek do břucha, výborně, a dodělat, hell yeah, mám finish him, doprava dolů, doprava Ačko. Doprava dolů, doprava Ačko. Cože? Doprava dolů, doprava Ačko. Tak ukaž, jakou máš fatalitku. Kotlík, no. Hlavička. Rozumíme. Ty vole. OK, docela brutální, no. Jak mu... ta lepka, kámo, jak mu to tam strčila do toho. Za mě dneska kvalitní videjko z Mortal Kombatu. Každopádně, pokud se vám tohle videjko z Mortal Kombat 11 líbilo, budu moc rád za palec nahoru odběr a zvoneček. A pokud u tohoto videjka dáte 10 lajků, tak natočím další část, natočím další fight. Mějte se krásně a u Mortal Kombat 1, která vychází 19. září, se uvidíme, natočím nějaký fight. No případně, pokud byste chtěli v Mortal Kombat 1 i ten příběh, který tam bude, ten nový příběh, tak mi taky dejte vidět. Jdu do komentářů a já už se s váma pro dnešek rozloučím, mějte se krásně a u další části ze hry Mortal Kombat 11 zase, ahoj!